Ahoj, já vás všichni moc zdravím, no a dneska vás zdravím z takového nádherného místa. Vy jste to určitě poznali, já jsem teďka v bungalovu pro dobrovolníky, jsem v koupelně a jsem opřená o tuhle nádhernou bambusovou zeď a je tady úplně nádherná energie, byť je to v koupelně. A já bych tady z toho nádherného místa, který jsme vybudovali, který ještě sice není hotový, ale tady z toho nádherného místa, bych s váma chtěla sdílet jednu informaci a doufám, že mě všichni pochopíte. Já jsem se rozhodla po dlouhý úvaze, že se stáhnu ze sociálních sítí. Je to pro mě hodně těžké rozhodnutí, ale já to prostě musím udělat, protože ten tlak je na mě velikánský a já si potřebuju odpočinout. Spousta lidí mi píše, že jsem v komentářích útočná a protivná. Moc se vám za to omlouvám, ale to nejsem já. To nejsem já, protože tohle, co teďka vidíte na sociálních sítích, je moje duše. Je to moje duše, která volá o pomoc a je to moje duše, která je rozcupovaná úplně na miliardu malinkatých kousků ze všech ošklivých komentářů a ze všech nevyžádaných rad, který mi dáváte. Já už jsem ve stavu, kdy si nemůžu ani otevřít komentáře a číst si je, protože já už jsem úplně vyčerpaná. Jsem vyčerpaná a cítím, že potřebuju čas, abych se mohla zase znova nadechnout, abych mohla zase tu moji duši vrátit do původního stavu a abych mohla zase fungovat tak, jako jsem fungovala vždycky a vrátit se zase do té svojí šárky. Já potřebuju sílu na to, aby jsme to tady dodělali, aby jsme dodělali tenhle bungalov. Potřebuju sílu, aby jsme mohli dodělat klubovnu a aby jsme se mohli s dětma scházet. A už nemám sílu stále dokola se obhajovat, stále dokola někomu, kdo vůbec tady nikdy nebyl, vysvětlovat, proč to děláme tak, jak to děláme. Protože moje stránky jsou o ostrově Bali a já vám ukazuju, jak to tady děláme. A je na vás, jestli tu informaci přijmete, anebo jestli mě budete furt dokola vysvětlovat, jak to máme dělat. Já si myslím, že Balíci ví, jak to mají dělat a není jim potřeba radit. A já už prostě nemám sílu každý den číst, že to dělám špatně, že vy byste to udělali takhle. Takže z toho důvodu já se stahuju ze sociálních sítí. Jak to bude vypadat, ještě přesně nemám jako rozmyšleno, ale je mi jasný, co potřebuju udělat je nečíst komentáře. Prostě nečíst komentáře, protože to je úplně strašně ubíjející. Já vám moc děkuju, úplně strašně moc vám děkuju za všechny krásné komentáře, které mi píšete. A je strašně zvláštní, že i když napíšete 450 nádherných komentářů a najde se jeden, který mi prostě radí z gauče, tak já kvůli tomu jednomu nemůžu prostě spát. Nemůžu prostě úplně, takhle to se mnou prostě vibruje a normálně úplně se dostávám do stavu, kdy je mi i úplně fyzicky špatně a chce se mi zvracet. Takže někdo by řekl, tak to prostě nečti, ale vy víte, že já prostě jsem ve velké interakci s váma, že se snažím na každý komentář odpovídat, vysvětlit, prostě všechno vám říkat tak, jak je. Takže já prostě i tyhle ty komentáře musím číst a ještě jsem ve stavu, kdy neumím s tím pracovat, protože každý se učíme, každý se vyvíjíme a stejně tak, jako jsem se po asi roce dostala do stavu, že jsem přestala točit moji rodinu, že jsem přestala odpovídat na otázky ohledně očkování, ohledně politiky, tak já věřím, že nastane ten čas a já se dostanu do stavu, kdy tyhle ty komentáře, když nám bude někdo psát z gauče, že to máme udělat takhle a takhle, jenom prostě přehlídnu, dám na ně srdíčko a odejdu. Ale v tuhle chvíli já to prostě nedokážu. V tuhle chvíli já to prostě nedokážu, strašně to se mnou rezonuje. Že bych prostě chtěla opravdu všem vysvětlit, jak to tady je. Ale prostě to nejde a já se potřebuji soustředit na sebe, na svoji rodinu, na stavby, na děti a hlavně na moji práci. Já už jsem ve stavu, že já nemůžu ani pracovat, protože prostě je to ohromný nápor. A ještě teď se úplně klepu, jak vám to říkám, ale jsem strašně ráda, že jsem vám to řekla, protože to třeba pochopíte. Je to ohromný nápor, protože já mám na sociálních sítích skoro 240 000 lidí a teď si vemte, že to není jenom Facebook, kde dostávám spoustu užitečných rad, jak to mám dělat a spoustu názorů. Beru názor, když je nějaký konstruktivní, OK,
ale v tuhle chvíli já už nemůžu pokračovat dál. Nejde to, prostě to nejde, už by to bylo dávno za hranou a já bych se z toho složila. Takže jak to bude pokračovat dál? Já, jak jsem řekla, vůbec nevím. Budu točit videa dál, protože tyhle videodeníky mě ohromně baví a dělám si to i pro sebe, abych já jednou, až si to budu prohlížet, měla krásnou vzpomínku, jak to fungovalo. Takže budu točit tyhle video stavební deníky dál, abyste měli přehled, jak to tady je, protože je to vlastně i díky vám, že to tady takhle krásně zkvétá a zasloužíte si to. Ale co vím úplně na 100% je, že nebudu koukat na komentáře. Potřebuju od toho distanc a potřebuju od toho klid. Na jak dlouho, já nevím. Já fakt nevím, jestli to bude týden, 14 dní, měsíc, půl roku, já opravdu nevím. Opravdu nevím, protože teď jsem prostě tam, kde jsem a vím, že jediná tahle věc mi pomůže, abych na tom byla psychicky dobře a abych mohla prostě fungovat v normálním životě. A nevím, jak to bude dlouho. Nevím. Fakt nevím. Chtěla bych poděkovat všem, kteří mi píšete nádherný komentáře, protože ty mi hodně pomáhají. Opravdu moc vám děkuju. Pište je dál, já až budu potom někdy schopná si je přečíst, tak si je přečtu a určitě mi budou dodávat sílu. Takže za ty moc děkuju. A když jsem nad tím včera večer tak jako přemýšlela u bazénu, proč se mi to děje, proč ty lidi jsou tak zlí a proč ty lidi furt jako potřebují někoho přesvědčovat o svojí pravdě a proč mi to píšou, tak jsem vlastně přišla na to, že bych měla poděkovat i těmhletím lidem. Protože byť to ve mně úplně takhle jako vře a nejradši bych jim řekla úplně něco jiného, tak bych jim měla ale strašně poděkovat, protože to jsou ty lidi, kteří mě ženou dopředu a kteří vlastně na té mojí duchovní cestě mi ohromně pomáhají. Pomáhají mě v tom, abych já se naučila si takovýchhle komentářů nevšímat. Aby už se mnou nedělali nic a abych prostě jenom na ně napsala srdíčko. A já jsem teďka v téhle fázi, že potřebuju si touhletou fází prostě projít, aby tyhle lidi, který se nám v uvozovkách, já nechci říct to ošklivý slovo, prostě který nám neustále raději, byť vůbec tady nikdy nebyli a byť vůbec tomu nerozumějí, tak jim chci poděkovat za to, že mě posouvají tam, kde já mám být. Takže i vám moc děkuju a já si myslím, že tohleto tempo, který já tady mám, není udržitelný dlouho a jsem na sociálních sítích, já nevím jak dlouho, 7 roků. Spoustu věcí jsem se tady naučila a teď mám zase další úkol, který se mám naučit a to je ten. Nebrat si to osobně, nikomu nebrat jeho názor a přijmout to, že nám prostě, že budou vždycky nějaký lidi, kteří nám prostě budou radit, byť z našeho pohledu o tom vůbec nic neví, ale oni vlastně vůbec neví to, že o tom vůbec nic neví. Takže takhle bych to asi shrnula. Já vám moc děkuju za pochopení, že moc děkuju za to, že jsem to mohla říct a hlavně je zvláštní, že já tak jako chodím a pobrekávám si. Ale tady to má tak nádhernou energii, že jsem se... ani to tak nevypadá, ale já jsem se tady úplně nádherně sklidnila. Takže to jsem vám chtěla říct, to mám na srdci. A opravdu nevím, kdy se zpátky vrátím, ale budu ráda. Pište dál, protože já až se vrátím, tak si ty komentáře potom všechny přečtu, samozřejmě, že jo. Ale bude to potřebovat nějaký čas. Takže koukám, že tohle video už má skoro 10 minut, takže já budu muset natočit ještě jedno video, který bude teda náš video stavební deník, protože sem na sítě se mi vejdou jenom 10-minutový videa. Takže ještě jednou moc vám děkuju za krásný komentáře. I vám za ty ošklivý komentáře, protože prostě cesta je cíl a já jsem teďka někde na té cestě. A musím zase svoji duši dát zpátky, aby jsme se našli a až se najdeme, tak se tady zase všichni uvidíme. Mějte se krásně, posílám vám sluníčko a teplíčko. Ahoj.